Takže zde můžete vidět dokumentaci, kterou jsme nazbírali při naší první výpravě do hotelu. Tak tady nějaké účty. A faktury. Razítka, potravení s tím jedlebem, restaurace Praha 2, je za mým podpis, tak. Který potáce pivní, účet neznámého zákazníka, dobový pohled, hotel Tomáše, to zabýval hotel dříve. Když máme to ten rozdíl. Interiéru. Dvoje fotografie. Zatím je nám ovšem ještě neznáme, koho na těchto dobových fotografiích můžeme vidět. Jestli cizince nebo místního. Doufejme, že pravdu nalezneme. Tak. Takže. Takže tady máme hotel ze stejného úhlu, jak se fotil na pohlednice a na různé památeční obrázky. Sice zahrádka se změnila, budova nebyla jinak přestavována, i když vypadá v trochu horším stavu. Už není tak nová a už 10 let se nepoužívá. Tak, budova dříve, jak vypadala? Tak a budova nyní, jak vypadá? Sice trochu ztrouchnivělá, nevadí. Upadala. Písma s nápisem horského hotelu Tomáše jsou jak všechny ztrouchnivělá, ale hotel si stále drží svou dominantu. Na stejném místě. Tak. To je celé.